No tak, hoši, vystupte si už. Tam tady fakt něco lítá. Nice. Nice. Super. Jo. Všichni palejte do hajzlu. Zmizte. Jo. Nice. Ahoj mi lidi, mé jméno je Buk a já vás tam u dalšího videa ze hry The Final Station. Nacházíme se v dalším městečku, kde nás tady čeká nějaký podivný týpek, který nám asi něco poví. Finally! Je to zboží pořádku? No mělo by. Nemáme čas. Jak to, že ne? David a já jsme jediní přeživší. A ten David šel ještě do města hledat ten kód pro blocker. Musíš ho najít. A on zatím odpojí to kargo. Dobrý, super, pecka. Jo, jen tak mimochodem, v jeho kanceláři, někde nahoře, jsou zbraně. Super, takže budeme si moct nabrat zbraně. Tak ty se to tady odpoj, hraj si pěkně. Tak, to by bylo docela fail, kdyby tady byl už nějaký potvorák. Don't go to the subway. Což je metro, nemáme chodit do metra nikam. Tak, to bylo ono? To asi nebylo ono. Tady to bylo ono! Nice, hromada nábojů. A my teďka máme pistolku a máme brokovnici, do kterých se tím nemáme nějak extra moc nábojů. Každopádně na ty malý zmrdy by to možná bylo docela dobrý. Uvidíme. Necháme se tím pistolku, máme plný životy, jeden metky, takže skvělý. Jo, tady je to metro. Tadyhle potom půjdeme dolů se podívat. Případně nejdřív musíme najít. Dobrý, tak tam pojďme hnedka teďka, očtejte log. Tady je další bomba. Co to je? Vypadá to zajímavě. Dobrý. Coins, pills. Jako už se nám hromadí pomalu penízky, ale pořád to nemáme kde utratit. Holy shit. To si děláš prdel. Wow. Jako už asi vím, proč tam psali, nechoďte do metra. Každopádně my tam potřebujeme jít. My tam musíme jít. Ty vole. Fuh. Dobrý, tak jsme proběhli, skoro nás to stálo život. Nemohl jsem tam nic prohledat, protože jich tam je sakra hodně, ale jakože fakt sakra hodně. Wow, to je takový větší. Tak. Tady můžu někam dál. Oh shit. Krucinál, parchanti. Dobrý, ta nějaká baterka, hádám, že tu asi budeme potřebovat. Do prdele. Pup. Dobrý, myška je v pořádku, myšku tu můžeme nechat. Já už vidím, kam ta baterka patří. To je přesně semhle. Takže sem jsme se jim museli, tak je to dobré. Přebijeme si. Tut. Tak, dobrý. Schodili jsme si rampu, aby se mohli projít v klidu. Pup. Dobrý. Brokovnice to vyřešila. Ale už nemáme skoro žádný náboje, což teda není dobrý, ani náhodou. Virus. Tak. Pistole ammo, nice. OK. Wow, tak ta atmosféra, to prostě je úplně... Ty vole. Jo. Tady nějaký garáže. Tam máme malýho parchanta a přemýšlím jako jestli tam potřebuji jít, protože se mi tam vůbec nechce. OK. Pup. Tak teď to umlátím snad. Zase se nám pomalu tenčí životy, což se mi vůbec nelíbí. Kdybychom tady nabrali nějaký jídlo, bylo by to docela fajn. Moment, tady nemůžu projít? Jak to? Ani to nepsalo log, nic takovýho, no tak asi budeme muset tudy. Au. Oh, god damn it. Těch je tady tolik. Tohle město je úplně zamořený. Tak, jo. Ježíši Maria, tady jsou tady ty týpci a tam nahoře stejně myslím, že nic nebylo. Takže tam ani nepotřebujeme jít. Pup. Tak, dobrý. Tak a co kdybych je tady odsnipil ze zhora? Tady to samozřejmě ne, že jo? Dobrý. Tak, až tady toho týpka posledního. Kdybych se samozřejmě trefil. Tak jo,
A my musíme jít asi tudy, protože hořečkem to asi nepůjde. A ty cápky tam necháme, ať si hrajou. Varys Krebs, já můžu jít zatím, no to je bomba, prostě to prostředí je fakt luxusně udělaný. Tak já možná přepnu na brokovnici. Takový ten close range. Oh, Varys, drátky jsou asi jako fajn, ale k čemu? Dobrý, to je nějaká koule. Těžko říct, co to je. Tady určitě na nás vyskočí nějaký buzík, no jasně. To se dal naprosto čekat. Tak, ale my chceme tadyhle tohle, pistolémo. Furt se nemůžu dostat tamhle. Oh shit. No. Tak. Moment. Tak. Ne. Jak se mu takhle debilně umřít? Buku. Ty vole. Tohle bylo fakt nubácký, ale jakože fakt děsně. A to jsem to měl už tak dobře namakaný. Tak moment, a teď potřebuji zase zpátky ukopat tady toho týpka, abych si došel tady do skříně. Tak moment, takhle. Tak. Možná jsem měl jít jenom na jednu stranu, abych je natáhl jenom tak lehce. Můžete teďka třeba odejít někam úplně do hajzlu, ať si tam můžu vylíst, prosím. Tak. Dobrý. A teďka si ustřelím tady ty cápky jenom. Teď toho umlátím, nice. Dobrý, to by vyšlo. Jako čekám, že v opatrově již bude další hromada týpku. Schán, jo? Vylezeme? No jasně, jsou tady. Takže my si čapneme krabici. Tak. Dobrý. Já můžu po něm hodit televizi. Aha, to jsem nevěděl. Dokonce i televizu po něm můžu švihnout. To jsem nechtěl odhodit, dobrý. Tak to jsem nemusel plácat tolik nábojů zrovna. A další patro určitě plný. Ne? 24 open. No, říkám, to byl nějaký to studio určitě. Vysílací. Tak, a kdo je tady? David? Handcuffs, cože? Kdo byl tady poutal, pro boha? Já doufám, že se vyhnu tomu metru potom. To tam, jakože tam bych nechtěl zrovna procházet. Jo. Vole. Tak, ustřelíme. Tebe tady zmlátíme. Mě mi fakt zjednout, co to sakra je tohleto. Tady to procházet nebudu, že tam stejně je úplný pred. Books. Kafe. Oh shit. Whoop. Přesně to jsem chtěl udělat. Akorát jsem musel počkat, až vyjde trošku jako víc dopředu. Jazz. Side effect. Tady je zamknutý nějaký achievement jsme dostali. Já dám, že asi super, každopádně my se musíme přepnout. Máme poslední náboje, ty vole, ne. Teď to musíme umlátit. Protože fakt nemáme vůbec nic. Pistole mám dobrý, medkit, nice. Dva medkity. Jakože ten člověk umírá čím dál víc v tom vlaku. Já nevím, co s tím mám dělat. Medkity na ně nefungují vůbec. Guardian. Cože? No, jako docela bych zjistil jako, nebo chtěl vědět, že to je ten Guardian. Nebo co to vůbec je? Money? Tady můžeme projít. Slíst. Voilà, zamknutý, pořád zamknutý. Tak, a co máme tady? Oh shit, dobrý. Dobrý, přežili jsme. Pohoda, easy. Dobrý, easy to nebylo, ale přežili jsme. Tak tady nic, dolů nemůžeme. Nahoru, další bomba spadnutá. OK. Welcome, welcome. Tak, ale to nebyl ten náš klíč, co jsme potřebovali. Ten náš kód je buchví kde. Tak. Wow. Co to je? Viděl jsem, že je něco špatně s tím domem, ale nikdo mi nevěřil. Jo. Těžko říct. Tak ptáci ulítli. Tak. Sakra. Máme tady samý, tady ty lístečky od toho administrátora, ale nemám tady nic s kodem. Tak, jako, co tady teďka? Jo, my můžeme na střechu, dobrý. I see. Tak moment, tady můžu jít dolů zpátky? A co je tady?
nějaký report. Jenže to je k ničemu. Jako kdyby tam byl nějaký loot, bylo by to lepší. Jsme po střechách. Ty. A jo, tady dobrý. Oh shit. No ale no tak. To byl mimo range. Sakra, kde je teďka checkpoint? Jo, tady. Oh, jo, jasně. Já jsem úplně zapomněl, dobrý, musím zpátky se úplně nahoru. Tak, dobrý. Fuh, a vyšlo nám to úplně přesně, ty náboje, jakože úplně. Nice. Ještě, že jedna rána stačila. Pistol ammo. Tady ta bomba, cute. Tak jakože už nemáme toho moc, máme jeden náboj. Oh shit. Ne. Já nevím, jak tady toho obrněního cápka zabít. Já si myslím, že on jde zabít jenom vyloženě střelnou zbraní, protože... Tref se, dobrý. Ne. Ne. To ne. Dobrý, máme ho. Guardian Keychain. Medkity. A náboje, dobrý. Takže máme to nějakým způsobem pobráno. Empty, to je bomba. Máme jeden náboj. Friendly. Já jsem friendly, jo, jsem z vlaku, přesně tak. Ty neříkej, že budeme mít dalšího raněnýho. Come on. No, omlouvám se, co. Jsme tři. OK. Musíme je vzít. OK, a on nejde, že ještě má pořád jednu věc, co potřebuje udělat. OK. Dobrý, tak on ještě má pro nějaký náboje, takže ať se starám o sebe. OK. Jo, že on to nezvládne, ať vezmeme ostatní, OK. Ano, přesně tak, vláček! Jo, dobrý, tak to na nás počká, tak vypadá, že je zdravá. A co ty? Díky bohu, zkusím to. Ale já to nechci zkoušet, to už je druhý raněný. Mám jenom tři medkity. A jestli bude tam ten cápek umírat stejně jako umírá doteď. No a tohle bude asi David, další medkit, super. Máme čtyři medkity, já jsem skoro taká chodící mrtvola. To je bomba. Tak, nemám tady náročně nějaký, jo, klíček. Můžeme tady projít. Díky bohu, že nemusím do toho metra. Jako já si myslím, že by tam mohly být nějaký dobrý věci v tom metru. Jako třeba tamhle vlevo. Ale riskovat to nebudu, protože tam nepůjdu. Že jakmile tady slezu, tak se úplně všichni po mně pustěj. Já to tam seru. Jako ještě ty životy, co mám, jako to je fakt pecička, bomba. Prostě pojem, super. Takže zadáme si teda blocker. Když moment, pokecáme s tím cápkem ještě. Move! Faster! Sorry. Jo, a on čeká na toho Davida. Bohužel, on je mrtvej tak trošku. Tak trochu si z něj udělali hostinu. Hoši. Takže, nech si cargo. Nevím, co v tom je, ale my jedeme pryč. Tak. A teďka se pojďme na tu spoušť těch zraněných, co máme na palubě. Protože, ty vole! Chudáci! Home safe! Achievement unlocked. Těžko říct, co to je. Tak, no jasně, ty jsi zraněný. Ty jsi taky zraněný, ty jsi furt zraněný, ty jsi furt ten debil. Čum, tak mu to jede úplně dolů ty životy. To je neuvěřitelný. Tenhle jako to ještě docela jde, ale tomuhle, tomu to jde jako tryskáč, to prostě je neuvěřitelný. Medkit. Tak, počkám, až to bude mít až úplně to, čemu očividně to dokáže až úplně na full. What? Další exploze. What? A radiace asi. Oh god. Přesně tak. Tam má hlad. Super. Máme... Jo, jídlo máme, jak je to nice. To ještě žiješ. Ta hudba opět taková deprimující. Co to bylo za cargo? Oh, to já tomu věřím. Nebyla to... Co když jsme vezli bombu? Ne, to snad ne. Is the crystal? Yes! What is this? Co to je? To je nějaká hlavní ta... Továrna nějaká.
Elektrárna, cože? Necítím se dobře, ještě aby na ně krvácíš. Já těch medkitů fakt nemám jakože moc. Jakože šetřete se, hoši, šetřete se. To ta hudba, slyšíte to? To je jako deprimující. Dobrý, ten ještě žije. Jakým způsobem ten tady krvácí. Are you sure? Jako, slyšíte, že všechno je v pořádku tady? No, nevím. Nejsem si tím jistý. Ale tady na to žere hodně. Pup, no tak. Jo, dobrý. Vůbec nestíhám číst, protože tady vidím moc věcí, strašně moc věcí se děje. Nestíhám absolutně vůbec nic. God damn it. Každopádně dostáváme se do nějakého teda toho města. To bylo auto nebo něco tam proběhlo právě. No tak hoši, vystupte si už. Tam tady fakt něco lítá. Nice. Super. Jo. Všichni palejte do hajzlu. Zmizte. Jo. Nice. Super, takže 6 nám jich přežilo, získali jsme 650 dolarů. Hromadu itemů. Nice. Nejvíc, co mě teda sral, tady ten Bob. Aspoň myslím, že to byl Bob. Na ně jsem spotřeboval takových medkitů, to je až hnus. A nevím, jak jsem to dostal. Co je tady ta šestka, to jsou medkity nebo? To zjistíme asi teďka hnedka. Tak co, díky, v pořádku, v pohodě. Jo, dobrý, popovídejte si. Jo, vypadá to, že to nikdo tady vůbec netuší, co se vůbec děje. Bude v pořádku, dobrý. Co ty? Já vím. Jo, už asi si jistě, kam to všechno jde. Vezme svou rodinu a zachraň se. Chlape, jasně. Oh yeah. Máš příkazy, jo, já musím řídit vláček. A co ty? Jsem tak, pokuřuješ a vy? No, konečně. Zastavili krvácení. Ty jsi mi dal. No, koukám, jakože můj skill bandážování není moc dobrý. No, jako dopadlo to tragicky. Co ty? Co ty tak pobíháš? Peace out, to je nějaký hippík tady. A co vy tady? Ty vypadá všechno tak úplně v pohodě. Medkit, super. Jo, takže cesty na sever jsou zrušeny. Je to nuda bez práce. Ty nemůžeš řídit a já jsem teďka riskoval život. Já přicházím, no. Je tam všechno v pořádku? Ne, není. Nemůže kontaktovat. No, já se ti ani nedivím, hele. Clothing, CDs. Není to ale pěkný den. Adam se s náma chce setkat. Protože to je urgentní, dobrý, tak. Dobře. Je někde úplně v říti, to je super. Nemůžeme to minout, je to dobrý. Okej. A s tím, co se vrátíme, tak on nám vytiskne ten kód. Což je super, takže my stejně musíme se projít do města, popovědět se s tím Adamem, i když tam je absolutně, kdo to je. Pokecáme si. Tak, můžeme si koupit za 50 dolarů noviny. Nevím, jako k čemu by nám to bylo, když možná asi koupím, uvidím. Jo, ceny novin jdou každým dnem nahoru. Jo, tak jakože zprávy jsou třeba. Co se tady sakra stalo? Vypadá, že ta nákaza už se sem šíří. Že je z toho plant, z té továrny asi nějaký. Jo, my tam nemůžeme projít. A už tam je to černo, takže vypadá to, že se sem to šíří taky. Na někomu visí kafe. Kafíčko bych si dal. Jack! Ne, já nejsem Jack, sorry. No, to fakt nemůžeme jít, škoda. Teď si všichni pokuřujou, fakt jaká pohoda. Díky, příteli. Co? Jo, my můžeme jít takhle, až do města, wow. Tak to je vychytaný. Ale tam zrovna jít nechci. Medkity, můžeme si koupit medkity, máme dva, za 70. Tak, vykoupíme mu všechny medkity, co to? Ne, jsem je prodal, debil. Takhle, nakoupit, vole, kreten. Nakoupíme úplně všechny medkity, co má. Nebudeme to tady bezbytečně to nějak komplikovat. Tak, a co je tohleto? To bude nějaký upgrade, jo, už to vidím. Laser sight a extended clip. Za 800. Ty vole,
No, to je jakože docela drahý. Jako my ty peníze máme. Já bych si dal teda asi ten laser sight, protože chci vidět, kam mířím. Nakoupíme si pár nábojů do pistole. Do brokovnice ne, ty jsou drahý. Tak, co ty? Proč ne? Tak, a co ty? Jo, jídlo. Tak já si nakoupím ještě jídlo, protože to potřebujeme taky. To mám určitě by... Jako, asi se do města nedostaneme jen tak. Z ničeho nic, takže... Asi bude lepší, když nakoupíme předem. Tohle bude asi... jo, už nás čeká, jo. Takže tadyhle půjdeme s tím Adamem. Já se teda ještě vrátím kousek a půjdu semhle do té ulice, jak můžu jít. Tak. Nakoupíme tady všechno možný, skoupíme to. A podíváme se, co je tady, protože mě to docela zajímá. Tady máme jaký dveře? Zdravíčko, další návštěvník. Ale nevím koho. Tady nemůžeme nic vybrat, což je škoda. Tak dobrý den, pane. The first visit. První návštěva, co to je? Cože? Jo, já jsem často nabízel, že o tom budu mluvit. Ale těžko mě někdo poslouchal. No, jakože... What? Jo, jakože hádá, že o hodně let později nikdo nepotřebuje pravý příběh. Ale já bych si docela poslech. Tak, tady je budka. Tak, auto. Kanál, ty, teď se nám to pe. To, každopádně, komu zavoláme? Někomu budeme volat. Tak to vytoč. A nemůžeme se dovolat. Ajajajaj. Nevím, komu jsme teda volali, ale nedovolali jsme se, což teda asi není fajn. Oh, vinný sklípek. Popíječi. Vožíralové, nazdar. Já jsem nepokecal s tím týpkem. Můžu si zavřít dveře? Než čas objeví? O, nemůžu, sorry. Čekal jsem, že budu mít nějaký větší dialog tady. A ono jakože nic, tak. Ještě teď tím se pokecáme. OK. Tak tady jsme se teda moc nedozvěděli. Jako čekal jsem, jestli mi náhodou třeba dnes tady pán řekne o té první návštěvě nebo něco takového. Tady se dějí pohodička. Taková idylka, tady to je prostě úplně jiný než tam, na severu. Ještě nemám otevřeno. Pokud bys potřeboval místnost, tak je nahoře, nebo pokoj, ne místnost. Tak. Co ty tady, pane? Oh, hello. Kam jdeš? Proč? My nevidíme vlastní diák, my vždycky mluvíme v tečkách. Což je zvláštní. Tak. To nic pro nás. Paní, dobrý den. My nepotřebujeme. Nepotřebujeme žádný pokoj, my tady máme práci. Těžkou práci, moment, kam jsem ještě chtěl jít? To je všechno? Já si myslím, že ano. Že máme prozkoumáno, takže se můžeme skočit za tím Adamem, i když nevíme, kdo to vůbec je. A ta prostě, ta atmosféra, to je úplně takový klidný, taková pohodička. Moment, nekoupíme si přece nějaký emo, nebo budeme šetřit? Nebudeme šetřit. Nakoupíme si... Ty vole. Do brokovnice ne, jakože za stovku to je fakt drahý, to ať se nechaj. Jo moment, chtěl jsem se pokecat s tím cápkem tadyhle. U té silnice, ten mluvil o tom founu. Jestli mu náhodou něco řekneme novýho. Ne, vůbec nic novýho. Takže jdeme domů. No, jdeme do auta s tím Adamem. Taky nevím, kdo to je. Ale asi nějaký pohodovej cápek, který sám chce mluvit. Asi máme nějaký důležité informace. Tak skočíme do auta. Někam nás to odveze. Tak, zdravíčko. Jo, jsem tady na ten meeting. Well, Thornton už na nás čeká, můžete jít dál. Nějaký věci, to je on. OK, takže tady ta power unit dodává vlastně to celému městu energii a elektřinu. A musí to kontrolovat pořádně. Aby to nedopadlo jak Černobyl. Něco by se mohlo stát, takže jestli co se stane, ten reaktor nebo tady ta power unit se přehraje nebo něco se pokazí, jestli to bouchne. To se dá čekat. Tak to bude Adam asi, takže no, ideálně nemůžu jít. Adame. Já vím.
Já vím, co víš? Cože? Nějaký ty elektrické částice z těch dolů ruší rádiové vlny, takže lidi ani nemůžou vědět, co se děje. What? Tady ta mlha je chrání před tím externím světem, nebo tím venkovním světem. A co je víc, oni se tady tím místům vyhýbají. Protože nevím, kdo jsou oni, jako ty černé věci. Ale oni se tady těm věcem, nebo tady těm místem vyhýbají. Ale to už prej není naše záležitost, že nás to jako nemá zajímat. Jako můžeme je varovat, pokud chceme. Ale pochybuju, že nám budou věřit. OK. Dobrý, dochází nám čas zpátky k biznisu. Takže vzhledem k tomu kontraktu, co má s councilem, tak v případě druhé návštěvy se musí vzdát toho jádra, nebo toho energetického jádra té továrny nejspíš. A jo, a nabít tím Guardiana, toho strážce. OK. A kancel by měl poskytnout nějaký transport toho jádra. A já si myslím, že tvůj vlak je jediná běžící věc, takže je jasný, co jako budeme teďka převážet asi. Dobrý, jo, už jsem dal rozkaz, aby připojili cargo k týmu vlaku s tím energy corem, s tím energetickým jádrem. A měl bychom si radši pospíšit. Vím, že tady není žádný způsob, jak prostě přeskočit ty blokry, ale to už je tvůj problém. Uvidíme se brzy. OK. OK, takže zpátky k vláčku, kde budeme mít už kód od blokru. A k našemu vlaku bude připojen i nějaký ten obrovský transit. Ta obrovská energy core. Takže to bude teda srandy kopec. To bude muset asi monitorovat, jestli tam ta, co říkali ty věci. No já bych si možná měl kopit ty noviny. Tak. Wow. To je informací. Dobrý, ještě ty noviny jsou vždycky o tom, že někdo se snažil ukrást jednu tunu nějakého toho elektrum a nelegálně to dostat z města, což není dovoleno. A jako nedozvěděl jsem se nějak extra nic novýho, takže... slyšel ty zvuky asi tak před hodinou? What? Jseš v pořádku? Jakože tam bouchla bomba celá. Ty vole! Takže... Jo, tam mám jestliček, už ho vidím. Tak, lísteček, děkuju. Jo. Have a nice day. Taky. Jo, my si vezme další takovýhle boxy. Takový malinká tečka, což je trochu větší. 58. Strašně skvělá věc, nemusíme se starat o žádného krvácejícího idiota teďka. Pohodička, dobrý, klídeček, cajk. Budeme se moc kochat krajinou a případně si začetovat s nějakýma těma operátorama. Že předtím se to vůbec nestíhalo, jak prostě všichni jeli hlad, všichni umírali, teďka do toho tam do toho kecali, krajina, ještě řídí tady ty věci, no ty vole. OK. Pup. Ja, jo, takhle, jasně. To je chytré. Počkej, co? Stejně tady mám jednoho cápka. Já jsem ho nabíral, alkohol dostanu. Metropol. Přesně tam jedeme, no. Vždycky jsem to chtěl navštívit. A podívat se na strážce, na to Guardiana. Jej! Prej, když nastartuju ty motory, jak to uslyší celý svět. To je nějaká loď? Hádám? Nevím, absolutně nemám šajna, kdo nebo co to je. Chceme tohle. Tak. No tak. Musím to hlídat, aby nám to tady nebouchlo. Chceš vědět, proč piju? Ano. No. Že jsou to ty osadníci, že jsou utlačovaný. Asi. A že už to nemůže prostě dál dělat. A není to moje chyba, že ta země byla zničena. No, to asi ničí chyba, teda kromě politiků. Tak, co se nám tady děje? Nějaký chat s Timem. Time, ahoj. Nějaký novinky ze severu? Sorry, příteli. Jsem zaseknutý v metropoli a nedovolí nikoho pustit odsaď. Council je pořád ticho.
Jo, jenom přestírají problémy s připojením, OK. Já jsem si jistý, že už určitě utekli z města. Já bych se ani nedivil. Tadá! Dobrý, máme přijeto, dojeto, ujeto. Tak kamže se to vůbec dostáváme? Máme 5 medkitů. Docela dost nábojů. Jídlo, takže já si myslím, že jsem zásobovaný relativně dobře. Takže, jako, mohli bychom přežít. Ten laser sight, nice. To je pěkný, jako, čekal jsem, že to bude trochu víc červený, ale nice, budu moc mířit. To je super. No, každopádně, tohle bude pro tohle díl všechno. Já doufám, že se video líbilo. Pokud ano, dejte palec nahoru, napište nějaký pěkný komentář a skočte na náš Facebook, Twitter nebo Skype a vidíme se příště. Mějte se pěkně a s tím, ahoj.